Píšeme stručně příjezdovou cestu na zámecký rybník Chlumec. Jedeme od Ústí nad Labem směrem Chlumec a Teplice. Přijíždíme na kruhový objezd, kde se dáte směrem Teplice Chlumec. Silnice číslo 30. Další křižovatce pojedeme rovně. Doprava máte směr na dálnici novou na Prahu. Až přijedete do takového mírného hubu, kde budete mít křižovatku, doleva směr odbočka Chabařovice, doprava směr Chlumec. Za autobusovou zastávkou tak odbočíte doprava. Za autobusovou zastávkou doprava odbočíte. Teď asi po 300 metry budete mít takový esíčko, kde se dáte poslední možnou odbočkou doprava. Je to kolem takového potoka. Tady je to esíčko. První odbočka je směr na Dělouš. Pojedete vlastně až tou poslední možnou. Tady taková lávka po její straně. Touto cestou přijedete až k zámeckému rybníku Chlumec. Tak a tady už vidíme rybník, jste na místě. A jsme tady, tak ať se daří.